tentokrát máme u našeho videu písničku, aby jsme se nenudili a jinak to je díl druhý, příště budeme mít kameru, že natáčíme s mobilem a no a jinak sakra, to byl mě. Já na něj vyskočím, já na mě bav a pak na něj bav. Jinak zatím mám životy, no, vyhráli červený, to mě nevadí, a paň bych měl si to samý peníze. Jestli tuhle hru chcete hrát, tak musíte jít klidně přes internet a si stranu. Najděte si na internetu, napište si na seznamu Z, se to píše, a můžete si tam i zaregistrovat a můžete tam mít jestli tam můžete kupovat zbraně, máte tam takový medaile, zbraně si taky kupovat a za peníze taky. A to nechci nám, jak si to dělá přes tu obrazovku, to fakt nevíme. Jako na tom mobilu, já nevím přesně, jak se to dělá. Tak já nevím, třeba Pedro natáčel, San Andreas, 13 let. A mě to přes toho obrazovku, já fakt nevím. Tak jestli se chcete mě vyhledat na Facebooku, tak na Facebooku tak napište Zdeněk Strejček a máte mě nebo Skype, tak to je Zdeněk.Strejček a jinak Vibru a Messenger nemám, to jsem si zatím nemohl ještě udělat. A pak vám ukážu ještě, jak se na to zaregistrovat. A zabili mě. Jinak jsem 100 XPčka, to je zatím dobrý, ale musím být aspoň na prvním místě.